Ahoj, jmenuji se Honza Švec a tady na Univerzitě Palackého v Olomouci studuju na katedře psychologie. Řekl bych, že psychologie je jako něco, co mi pomáhá se dostat jako blíž lidem a trošku nakoupnout jako pod, nechci říkat povrchní vztahy, ale prostě takový to, jak jdeme sednout s kamarádama, pokecáme, což je jako strašně fajn, ale psychologie mi pomáhá se dostat se jako trošku hloub do, jako, do toho, jak se lidi jako reálně mají, čím si třeba procházejí, jako, jaký mají problémy, co zažívají a tak dále. Takže jako psychologie je pro mě taková jako možnost, jak se dostat jako lidem blíž. Základní věc je jako o tom všem mluvit. Myslím si, že je fajn, že se lidi jako začínají aj uvědomovat, že to není jenom přesně to jako sezení na gauči, ale že to fakt jako má smysl v různých oblastech života a kdokoliv jako má ve svém životě jako cokoliv, s čím si prostě neví, co počít a kamarádi mu nepomáhají, vlastně nic mu nepomáhá, tak prostě běžte k psychologovi, je to naprosto v pohodě a pokud vás za to někdo bude soudit, tak tomu člověku řekněte, ty taky chodíš k doktorovi. Jako, je to stejná věc, jenom prostě zaměřená na jiný problém. Myslím si, že je pořád jako důležitý pamatovat i na to, že já jsem tady pro sebe a když já tady nebudu pro sebe, tak nemůžu dávat ani ostatním. A v tomhle třeba osobně psychologie pomohla mě, ale myslím si, že i tohle se jako rozšiřuje. Tady tohle prostě povědomí obecný o tom, jako jak to v nás funguje a jako na co je jako důležitý třeba myslet, když něco děláme. Já jsem spíš takový jako rozlítaný, zajímá a baví mě jako spousta věcí, takže, ale co se týče nějaké mé jako odbornější profilace, tak bych chtěl jít jako směrem buď do pracovní psychologie nebo do poradenství. Díky němu vlastně můžu jako konkrétním lidem nějakým způsobem jako pomáhat měnit život. A to je měnit život prostě v tom, že jim jako změním malinko pohled a tím jim prostě pomůžu, nebo jenom je prostě vyslechnu. A tady tohle je pro mě taky jako ta psychologie. Jako obecně si myslím, že psychologie tak nějak zlepšuje jako povědomí i vůbec o tom, co jako dělat v určitých situacích v životě, že prostě něco jako není třeba OK, i když si myslíme tady 50 let, že jako děláme jednu věc a že jako to přece není špatně, tak psychologie tohle může měnit a může prostě říkat jako dobře, my tady 50 let jako v něčem žijeme, ale ono to má důsledky, které prostě nevidíme, ale nějakým způsobem se projeví. Občas je potřeba ten svůj jako obraz světa trošku nabourat a zjistit, hej, já jsem tady 20 let v něčem žil a ono to prostě není pravda. Co teď s tím budu dělat? Jak toho vlastně můžu využít, abych se díky tomu posunul o kousek dál?